Ahoj lidi, já vás vítám u dílu Minecraft, těžba železa. Tak vám ukážu, jak vytěžit nějaký železo. Pardon, se. Takže. Já jsem si tady v minulém dílu dostal do nějaké jeskyně. A hledám tady železo. Ale žádný se mi tady nepodařilo najít. Takže musím zkoušet dál. Snad budu mít štěstí. Takže už nic. Chci dělat to sami. Aha, já se pohybuju v kruhu. Lidi. Skeletona. O, nic. Hobby. Já tady slyším skeletona. No nic. Tam je taky nějaká jeskyně. Takže se tam podívat. To nějaký železo. Lidi, to je poprvé, co jsem ještě taky nenašel. samý ulí, nějaký železo, nikde. Tyjo, teď by to chtělo. Teď vám nebudu kecat, minule jsem našel nějaký redstony a ještě zlato. Aha, tam je skeletonek. Dokonce 2. Já ti do ní nepůjdu. No tak nic. V dalším díle bude natáčení přes server, kdo by chtěl se mnou hrát, tak se mi ozvěte na Facebooku. Michal Stouka se jmenuji. Kripl. Nejdi. A do prdele. Debilní kripl. Jde po mně. Ta kurva. Lidi, omlouvám se, že jsem řekl to hnusné slovo, ale já jsem zabloudil. Já jsem mentálně postižený. Kuři. Lidi, já jsem nepodala, já jsem si fakt zabloudil. Ne. To nechci. Aspoň nějaká. Tyjo, lidi, já jsem tak zabloudil. No ne. Jsem naštvaný. Jo, už já mám při natáčení takovou smlouvu. Já jsem pak zabloudil. Ty fakt. Tak a tím vám jsem chtěl říct, věřte mi, nikdy nehrajte s Minecraftákem. Je to hrozný šmer, koukejte. My jsme hráli s kámošem, multiplayer s ním, přes server. A kámoš našel železo. No. Minecraft ho nehrál. Debilní hovno.
Minecraft ho nám vzal. Takže jsme kopali, našli jsme pazurek, takže jsme udělali křesadlo a zkuste hádat, co jsme udělali. Podpálili jsme mu dům. Lidi, já jsem zabludil, ne. Ještě jednou vám řeknu, kdo by chtěl se mnou hrát, tak na Facebooku se jmenuji. Možná, jo, bude to v popisku videa. Se mi to bude. Můj odkaz na Facebooku bude v popisku videa. Jestli chcete, tak se mě přidejte. A já vám pomůžu postavit nějaký dům. A bude nějaká sranda. A počkat, teď se mi to nějak laguje. Mluvám se. Ježiš, to je. Už je to v pohodě. Takže ještě jednou. Odkaz na Facebook bude v popisku videa. A kdo chcete, přidejte si mě. A dáme nějaký pařpina, ne? Budeme pařit. Já vám ho. A to už asi bude všechno. Já se lidi s váma loučím. Ahoj. A pojďte si ještě někdy se mnou zahrát. Naschledanou.